Každé dítě je pro rodiče malý zázrak. Ve Velkých Hošticích měli všichni možnost představit své ratolesti na akci vítání občánků. Oni se nám narodilo celkem 22 dětí, 114 děvčátek a 8 chlapečků a samozřejmě máme z toho radost, že se nám do vesnice narodili noví občánci, proto každoročně děláme takovéto přivítání. Vše se událo v krásném prostředí společenské místnosti na místním zámku. Nechyběl ani kulturní program. Děti z místní základní školy zaspívali svým malým budoucím kamarádům. Poté jim také všem popřál i pan starosta hodně radosti a lásky. Máme i tady jedny dvojčátka, což je určitě příjemné, že máme tady dvě malé holčičky, které se narodily shodou okolností mým sousedům. A jsme rádi, že prostě můžeme tady v tomto prostředí provést takovéto uvítání občánků do svazku obce. Rodiče stvrdili tento ceremoniál zápisem do pamětní knihy a převzali od obce kytičku a dárky. Dostanou rodiče pamětní list, a což je pro ně určitě zajímavé, dostanou i 1000 korun jako dárek od obce. Vše nakonec spečetili společnou fotografii, která bude milou vzpomínkou na tento den. Z Velkých Hoštic Markéta Jeníková.